Dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych vás tady rád uvítal na dnešní besedě Stuž. Pokud jste měli původní jaksi seznam pozvaných, tak se nám poněkud zkužil. Pan profesor Drahoš se omluvil asi před 10 dny, protože dávali dohromady nějak ten program a sliboval, že přijde. Není to naše láta, to jenom teda, ale pak jako napsali, že nemůže. A ze zástupci ministerstva životního prostředí i průmyslu jsme jednali dlouho a dlouho, ale marně, no, protože ono je taková situace, že mění se vláda a zejména nikdo neví. Pracují intenzivně prý jaksi na nové surovinové politice nebo něco takového, takže nám to, no. Tak, dobře, takže to nebudu úplně komentovat. Já bych vás rád ještě předem měl několik drobných informací. První bych vás rád pozval, naši společnost slaví 25 let od svého založení, což bylo někdy asi v říjnu, ale 12.12. najdete to na našich webových stránkách, je od 17 hodin, tady to takhle rozkliknu, možná něco uvidíte, tak asi ne, ale jo. Tak je, dříve se to jmenovalo Krásné ztráty, dneska se to jmenuje Café Campus, tak tam bude takové přátelské posezení k těm 25 letům. Já bych vás jenom, kdo má zájem přijít, tak bych vás poprosil o to, abyste tadyhle někde v elektronickém formuláři zde, jak si nám tam řekli své jméno, bude tam nějaké drobnější občerstvení, aby jsme věděli, jestli těch lidí bude 20 nebo 1000, jako teda. Dobře, no tak. Nebo jestli to někdo prostě řekněte teď tady paní Vavrouškové, že přijde, i to stačí, jsou různé způsoby. Jak máme besedy pravidelně každý měsíc, tak budeme mít besedy první úterý v měsíci, takže nám to vychází hned na 2. ledna. A 2. ledna se ta beseda bude jmenovat aktuality stavu našich, bude teda, teď nevím, jak se přesně bude jmenovat, ale bude jaksi ke špatnému stavu našich lesů, která myslím si, že teďka začíná být aktuální, začíná to být silně omíláno i v médiích. V únoru potom bude beseda, která se bude týkat vlastně klimatických změn, tak jsou 2 roky od vlastně Pařížské dohody a leco se událo. Fidži organizoval teďka ten co 21 v Bonnu, který vlastně předsedal tomu Fidži, ale bylo to v Bonnu. A bylo to tam, myslím, velmi zajímavé, já jsem tam nebyl, ale byl tam třeba u nás Jirka Bendl, který teda pracuje na úřadu vlády, a byly tam vlastně různé americké obce, města a státy reagovaly na to, že vlastně teda Spojené státy odstupují od té dohody, takže vlastně tam dali závazky, které pokryjí dneska už 25% těch původních závazků Spojených států. Jo? Takže to je docela zajímavé a myslím si, že a také ty poslední vědecké měření ukazují, že ten vzestup se zjevně pod ty 2 stupně rozhodně stlačit nepodaří. Tak to by mělo být v únoru. Další nebudem teďka, protože v březnu je valné shromáždění naše s nějakou mezivložkou, kterou ještě úplně přesně nevíme, protože to je kratší, tak to se dozvíte později. Takže to si myslím, že je skoro všechno. Ještě jsem chtěl říct jedno, protože je tady víc zájemců, kteří třeba nejsou našimi členy a chtějí se občas něco dozvědět. Na našem webu není, ale brzo tam bude, jednoduchá registrace na odebírání takového nějakého 14-denního zpravodaje, který jsme začali pod jménem Aktuality Stuž teďka vydávat. Takže tam bude během 1-2 dní odkaz na krátký formát, kde napíšete své jméno a e-mail a budete tyto aktuality dostávat tak dlouho, než si zase kliknete, že už vás nebaví a že je nechcete dostávat. Takže
To si myslím, že je teďka vlastně všechno. Takže to je všechno a já bych rád teda teď zahájil už tu dnešní besedu, kde jsem se tady, myslel jsem, že si to takhle se na to kouknu, ale to se neděje, takže si to dám tady. A z těch, co vlastně přislíbili jaksi vystupování v panelu, tak bych představil jednotlivé panelisty dnešní besedy. Ta beseda byla vyvolána tím, co se dělo vlastně před volbami, kdy to lithium se náhle stalo velkým politikem, ale my bychom rádi spíš jaksi zůstali na té odborné úrovni, nehádali se moc o to, jako která politická strana, to už vůbec ne, ale já sám nejsem na to žádný odborník a rád bych se také dozvěděl, jak to teda vlastně je, protože máme tady zprávy, že je tam lithium za 2 miliardy, že je tam za 20 miliard, za 2 biliony, za 2000 miliard a podobně, co z toho jde vytěžit a takto. Takže přijde do panelu, teda máme tady profesor Milan Damohorský z Právnické fakulty Univerzity Karlovy, pan docent Vlastimil Brožek z Vysoké školy chemicko-technologické, pak pan docent Josef Seják z Univerzity Jana Evangelisty v Purkyně a Jan Rovenský z Greenpeace. A možná, že někdo tady je, kdo nezná mě, mé jméno je Jiří Dlouhý a předsedám této společnosti pro trvalý udržitelný život. Takže já ještě tady máme, takže pan profesor Damohorský může jenom nějakou kratší dobu. Takže to uděláme tak, že bych dal napřed slovo jemu a i vlastně otázkám na něj a pak bychom pokračovali s těma dalšíma panelistama, aby jsme to nějak zvládli. Jinak beseda jako každá je nahrávána tamhle tu kamerou, kterou nikdo neobsluhuje, takže když řečník uteče moc daleko, tak ho neuvidíte. Ten záznam je potom na stránkách Stuž. A také jsou tam prezentace, pokud mají nějaké panelisté, pokud mají nějaké prezentace a dovolí je tam dát, tak si je tam můžete najít. Takže děkuju. Takže dobrý podvečer, dámy a pánové. Já děkuju za pozvání. Utíkám dřív ne proto, že bych kandidoval na prezidenta, ale protože mám dvě malé dcery, 3 a 8 let, a hrozně chtějí vidět Mikuláše, jako nemůžou nepřijít. Takže zcela prozaicky. Oni potom už k tý 8. ty Mikuláši tady nechodějí, nebo chodí zase jako jiný typy Mikulášů. Znáte to. Tak, děkuju. Já bych chtěl jako právník, protože se celý život zabývám právem životního prostředí a i souvislejícími disciplinami a nepřipravil jsem si žádný PowerPoint, chci jenom mluvit. Chtěl bych říct takové 3 teze na úvod té problematiky, tedy surovinové politiky horního práva a vlastně i takového pozadí k té kauze lithium. Ty 3 teze jsou vcelku jednoduché. Ta první je, že naše horní právo je zastaralé. Horní zákon je z roku 88, 44.8.8, nepokrývá všechno, jsou tam další 2, geologický zákon a tak dále. Ty tvoří takový balíček vlastně předpisů z úrovně federace, respektive národních rad té doby. Samozřejmě, že ty předpisy mezi tím byly vícekrát, ale menším způsobem novelizovány. A dalo by se teda říct, že vlastně je to strašně zastaralé, že to jako nikomu nebude vyhovovat. Opak je pravdou, vyhovuje to takřka všem. S výjimkou snad životního prostředí v obcím a tak dále. Ale těžařům a dalším to velmi vyhovuje, protože ta právní úprava není komplexní, řeší jenom některé otázky, i když v názvu je o ochraně nerostného bohatství, tak žádná ochrana v tom smyslu ekologickém to není, to je ochrana čistě pro vydobytí těch nerostů, ekonomická, jaksi užitková. A není ta, nejsou ty dohrany vlastně moc provázány s ostatními předpisy, které za ty 2 nebo už vlastně skoro 3 desetiletí mezi tím byly přijaty a mají odraz tam, nebo je tam odraz evropského mezinárodního práva a tak dále. Konečně i ta terminologie, kdy všechny používáme už právnické osoby, fyzické osoby, tak tady máte ještě organizace a další. Takže on to skutečně vycházelo z doby, kdy stát vlastnil, kdy stát těžil, když státu to všechno šlo, a prostě tam nebyl jiný subjekt de facto než stát.
Tak to je první teze, kterou je potřeba si velmi, velmi uvědomit. Druhá teze je, jak je to s tím vlastnictvím. Horní zákon říká, že ložiska vyhrazených nerostů, nebo se tady zjednodušeně vyhrazené nerosty, jsou ve výlučném státu vlastnictví, což znamená, že jsou vlastníci státu bez ohledu na to, pod pozemkem koho se nacházejí. Jestli je to státní, obecní, církevní nebo soukromí osoby, prostě je to vlastnictví státu. Tady nutno říct, že ty vyhrazené nerosty jsou v taxativním výčtu a rudy, z kterých lze získávat kovy, nebo tak nějak, já nejsem geolog, ne pambu, jsou v tom výčtu těch vyhrazených nerostů, čehož tedy jaksi odvíjím, že to litium je vyhrazený nerost, respektive, že pod toto spadá. Mnozí z nás, co nejsme vůbec geologové a přírodovědci, jsme moc litium nevěděli a všichni jsme si to vygooglovali a teďko všichni od teologů až po lékaře a sociologi vědí přesně v kauze litium, jak to je, že jo, to jsme všichni viděli. To je vždycky zajímavé, když prostě přijde nějaká kauza, co je najednou odborníků. Takže ten problém je, že vyhrazené nerosty jsou výlučným státním vlastnictví. Je to do značné míry hypotetické vlastnictví, protože stát to nemůže ovládat do okamžiku, než to prostě on nebo někdo jiný nevytěží, nebo trhne, nebo dělí, nevydobne. Samozřejmě to zbytkový, co nejsou vyhrazené nerosty, jsou ve vlastnictví vlastníka pozemku, nějaký písky, štěrky, já nevím, kamenivo, co tam je jako takový. Problém je ale jiný. Problém je v tom, že horní právo vůbec neřeší, jak vlastně přechází to vlastnictví na toho nového, to znamená tu těžební společnost nebo kdo to je. On to nemusel do značné míry dřív řešit, protože samozřejmě tam, jak jsem říkal, to byl všechno ten stát, to jsou jiný subjekty, no a přechody práva v podstatě od vlastnického můžou být trojí. Buď to bude ze zákona, to zná ex lege, že ten zákon to natvrdo řekne. To je paralela toho, co má dneska třeba zákon o odpadech, který říká, že když občan odhodí vůbec do obcí vyznačeného místa, teda kontejneru, odpad, což je věc, stává se vlastníkem vůbec. Je to ze zákona, je to jasný, já jsem to odhodil vlastníkem vůbec. Tak nic takového v horním právu není. Druhá možnost by byla, že by to bylo z rozhodnutí, ale pak by to v těch rozhodnutích povolovacích, dobývacích a dalších muselo být řečeno, což není, že tímto se daruje nebo přechází nebo něco takového. No a třetí by bylo, že by to bylo smluvně a pak by musel ten stát uzavírat smlouvu, což taky není. Báňský úřad to vykládá tak, že tím, že dá povolení, že tím vlastně přechází vlastnictví a že vlastně jakási uplata za to vlastnictví, a to se dostává k třetí tezi, je úhrada za vydobité nerosty. Tady si už kladu otázku nejen právní, ale i řekl bych psychologickou až psychiatrickou, jestli by bylo normální, kdyby vlastník někomu daroval, prodával nebo jiným způsobem převáděl něco jenom do 10% tržní ceny. Když by to dělal v normální společnosti, tak by ho asi hnali k tomu psychiatrovi, že není normální, že to nějaké, nechte prosím vás ty otázky nakonec, napište si, jako vím, že jste natěšen. Já těším. Tomu vám připomínku, to můžete říct, že... až domluvím, jo? Buďte no, řeknu, jo? Takže to je ta třetí teze, že nemáme zaprvé vyřešený ten přechod toho vlastnického práva, což by tam jasně mělo být, aby bylo jasné, v kterém okamžiku, kdy přechází to vlastnické právo. No a další věc by měla být řešena ta úhrada, protože skutečně novelou zákona horního účinnou k 1. lednu tohoto roku se stanoví kombinaci té novely, to jsou ty paragrafy 33a až já nevím, X, v kombinaci s nařízením vlády, který stanovuje tu výši na 5 let a tak dále, ale maximálně do 10 tisíc a ty úhrady, jak asi víte, jsou dvojí z dobývacího území a potom z vydobitého nerostu. To znamená z plochy a z tuny jako takový. No a ty částky samozřejmě jsou velmi, velmi nízké, i když se zvýšily, tak stále to asi nekompenzuje ekonomicky, ekologicky, sociálně další ztráty obcím, ale do značné míry krajů. Takže si myslím, že ty základní problémy, že kauza litium je zajímavá, určitě mediálně, určitě politicky, určitě jinak, ale ten základní problém, že se neřeší ten základní otázka, to je vlastnictví nerostných surovin, což sice je řečeno v tom zákonu, ale není řečeno, jak a
jakým způsobem mechanismu to ten stát vlastně dává někomu jinému, jak to teda nastupuje a kolik se za to platí. Já nejsem, a to si rád vyposlechnu, pokud tady ještě budu od ekonomů a geologů a dalších ty názory, nejsem schopen říct, jaká částka by to mělo být. Je mi jasný, že asi 100% nikdy nemůže být, že prostě on má náklady a odpady a všechno možný, že jo. Ale 10% je zase něco, co je směšný, no, tak si dovolu představit, že 30% jsou náklady a provoz a 30% dostane stát a 30% těžař. Možná, že jsem naivní, to se nechám rád poučit, protože tam nejsem ani geolog, ani ekonom, ani v tomto provozně, jak si tomu nerozumím. Rozumím snad trochu tomu právu. Ale jak si ten základní problém je, že horní právo by mělo být ne novelizováno a nově upraveno, že by to měl být jeden zákon, že by to mělo být kodifikováno do jistý míry, jako třeba katastrální právo a další, to znamená v jednom předpisu, mělo by být zmodernizováno, to v tom smyslu, aby tam byly postiženy i environmentální, ale i třeba sociální a další dopady, prostě účast trošku víc těch obcí, veřejnosti a další věci. A mělo by to být jaksi trošku zreálněno, protože skutečně ta společnost vždycky jde od extrému, napřed je všechno, všechno státu a všechno všech, a pak zase je všechno zprivatizováno a soukromí, a pak zase zjišťujeme, že prostě tu vodní stroje a tu funkce lesa a les a tu nerostné suroviny, že prostě jich máme omezený množství a že se k tomu musíme nějak prostě starat a nějak to týkat. Tak to byly moje úvodní tři teze. Děkuji. Takže já děkuji panu profesoru Damorskému. Já osobně řeknu první otázku, když jsem, nemám to dělat jako moderátor, ale řeknu jí. Dalo by se právně ošetřit nějakým způsobem, že by ten těžař, podobně jako se to stanovuje třeba v rozumných státech pro ty solární panely a tak, měl přiměřený zisk, to znamená návrat investic třeba do x let nebo něco takového, a ne stanovovat nějaká procenta? To zase nejsem teda ekonom v tomhletom, ale myslím si, že lze nějakým způsobem vymezit, že bude mít nějaké ziska, nějakou návratnost v nějakých letech, v nějaké úměrnosti. To je asi normální, protože a potom samozřejmě ty těžaři by měli mít, oni to teď mají z části přes rezervní fondy a vlastně je to přes ty části odvodů, které jdou v obcím nebo krajům, na co se to užívá. Ale samozřejmě je potřeba kompenzovat jak ty ztráty, které jsou vzniklé z té těžby a okamžitě, ale i prostě nějaký ty způsoby potom následní rekultivace a tak. Takže já si myslím, že by ten přiměřený zisk nějakým způsobem měl dostávat, měl mít, ale v současné době si myslím, že je to nepřiměřený zisk, že je to příliš velké. Nebo to, co mu zbývá, když bude čtet těch do 10%, že je příliš velké. Urgentní, já jsem měl jenom připomínku, jestli bych mohl. Jmenuji se Miloš Faltus, jsem geolog a úpravník a vlastně surovinami kolem litia se zabývám už od diplomové práce, čili strašnou spoustu let. Co se týká, tady je spousta kolegů od Fochu, nebo několik kolegů od Fochu, takže ti vědí, že vlastně tohleto horní právo, tak jak je dneska, vychází už v podstatě z dob Václava IV., kdy panovník, stejně tak jako později stát, nepřeváděl žádné majetkové právo na tu surovinu těžaře, ale propůjčoval u jej, jo, a mohl ho vrátit. To je jedna věc. Čili z tohohle to vychází. Druhá věc je ta, že mně připadá, že litium je trochu zbytečně nafouknuto. Ta ekonomika je hrozně důležitá. Na jednu stranu určovat 30% a tak dále. Jo. Prostě dneska je litium na vzestupu, ale všude po světě, nejen u nás, se konají průzkumy a investuje se do jeho těžby poměrně velké množství peněz. To znamená, že do budoucna ono nemusí zdražovat, ono může i zlevňovat. Jeho ohromné množství v solankách. Máme ho v Evropské unii na několika místech, v Srbsku, v Jadar, v Portugalsku, dvě poměrně velká nahromadění, podobná jen do jisté míry těm našim, když to zjednoduším. Jo? Takže ono, prostě ta cena, a tudíž i ta ekonomika, ta rentabilita, ty těžby, se prostě mění podle současných cen, jsme v kapitalismu. Jo, to prostě je konstatování, to znamená nahoru dolů, krize, konjunktura a tak dál, stejně je to i s cenama. Když se podíváte na vývoje, jo, čili ten stát by neměl
dělat nějaký šmahem hodnocení, ale teďka pomíním ekologii, o tom se pobavíme určitě, až kolega tamhle z Greenpeace něco řekne k tomu, ale jako v podstatě bylo by zapotřebí udělat nějaký model, který by byl závislý v podstatě na vývoji té ekonomiky. Protože když se udělá nějaké šmahem ustanovení, ať už na jakoukoliv surovinu, tak v podstatě, když dojde k poklesu, tak v podstatě ten těžař může být ve ztrátě. Jo? A zase se podívejme na to, třeba konkrétně litium. Já skončím hned. Když bychom to chtěli těžit, jak se to těžilo za starých časů, to se těžilo 50 000 tun rudy ročně. To není o ničem. To prostě nespasí žádnou ekonomiku ani na výrobu baterie, to nebude stačit. To je jedna věc. Čili pokud by se toho těžilo velké množství, je potřeba postavit těžební závod, úpravnu a chemický závod na rafinaci těch surovin. V Bratru 5 až 10 miliard korun. A to, ať to bude těžit, kdo to bude těžit? Jo, když se rozhodne stát, že prostě je to pro něj tak zajímavý, že tady prostě průzkumní organizaci kompenzuje ztráty a dohodne se s ní nějak, tak stejně bude muset za prvý investovat poměrně velké peníze a za druhé zapomíná se na to, že to tam neleží někde v krabici. Ta hornina se musí vytěžit, ta hornina se musí nadrtit, namlít, ty jednotlivé rudy z ní vyseparovat a pak se musí ty slídy chemicky upravovat. To je strašně drahý. A do dneška, a protože tady sedí zástupci té organizace taky, tak by vám mohli potvrdit, že dneska nevědí, jestli to bude vycházet do plusu nebo do mínusu. A investují se poměrně značné prostředky. A stát nikdy nechtěl. My už prostě, když jsme s tím začínali před mnoha lety, pan docent Brožek taky, tak získat nějaké peníze od státu. Stát neměl skoro žádný zájem o tom. A mohli jsme křičet, že je to surovina budoucnosti. Že? Takže tady skupinka entuziastů si našla v podstatě investory a teď je za to trestáno. Jo, já neříkám, že prostě je to pro stát strategická surovina, ale není zdaleka u nás. A pokud my prošvihneme tu těžbu tady, tak se to roztěží někde v Portugalsku nebo v Srbsku a v podstatě naše litium už nebude zapotřebí. Asi tak. To je vše, co jsem chtěl říct. Děkuju za pozornost. Takže děkuju a já se přihlásím. Já jsem Jindřich Šulc, univerzita, já mám zvěřte Božkyně, jsem tady kolega, pana docenta. Pane kolego, pane profesore, vy zapomínáte základní věc. Když koupete uhlí, máte uhlí. Když vykoupete málo koncentrované elitné slízy, nemáte určitá no, to je jasný. Jo. Mezi tím je daleká cesta, ale potom, když vyrábíte ten určitá elitní, tak skutečně máte těch 10 000 dolarů za tun. A to mi říkám, ta těžba nemusí být tak extrémně velká. Ale ještě vám řeknu, ten stát se skutečně špatně stará, která opět dává programy, ale musíte být kofinancovaný. A v současné situaci, když třeba spolku pro chemickou útěnní výrobu vládnou tyto lidé, kteří jsou vazebně stíháni, a nemusím říkat, by to možná víte, co k tomu bude. Tak tam by bylo potřeba, já jsem samozřejmě navrch poloprovozní výrobu, kde by se ověřovala technologie poloprovozu, to je nutností. Tady máte projekt, který jsem napsal, a dva roky jsem nesel jako financovat. No tak, buď to toho stoupí stát, jako že asi stoupí, že jo? Jinak je to velmi problematické, jo, to řeší té technologie. A ještě podotýkám, že tam musí řešit technologie báňská, zakonce trvání těch technologií, to je Ostrava, že jo? Potom něco ven, to je Brno, tam je alkalické pravení, potom je tam konverze na určitá lítna, že jo, ta referenci. Takže i chemici, tak kolega Brože a já jsme se stali asi o tu koncovku. No. Takže takhle. Jo, já myslím, že to takhle. Já bych se zeptal, jenom řekli jsme na začátku, máme tady teďka čas na ty právní otázky. Pan profesor Damohorský je právní. A já teďka tohle. Takže já myslím, že k těm technologiím... Já si můžu jenom krátkou repliku. Víceméně oba, já jsem ani na chvilku neřekl, že jak si má mít 90% stát přes ty úhrady a 10% mě je zcela jasný, že prostě je nějaká nákladovost,
když se odečtou ty náklady a ten provoz a tak dále, tak pak je nějaká tržní cena a mezi tím, když se od té tržní ceny dají ty náklady, tak má potom nějaký zisk, že jo. To je jasný, že se to musí nějak to, jak si pohybovat. A samozřejmě, že se to pohybuje v čase a prostoře, jaký jsou technologie. Pánové, vy máte lithium, ale já nevím, jestli někdo nevymyslí z vodíku něco nebo z něčeho jiného, jo. Jako jsme v době, kdy se vyvíjejí technologie a kdy baterie nemusí být to lithium, který je ale nestabilní a to, co jsem si vygoogloval, hobby tomu rozumím, nejsem ani chemik, ani geolog, jo. Ale chci tím říci, že prostě dle mýho názoru 10% desátek pro státu je málo, že by ten stát měl mít nějakou tu čtvrtinku, třetinku, druhý by měl mít ten a ten střed by byl to, ten pouštář, s kterým se to prostě odvíjí a přesouvá a mění ty ceny tak, jak se vyvíjí trh, tak, jak se vyvíjí zájmy, protože ty úhrady skutečně nejsou platy, ty úhrady jsou kompenzace na životní prostředí obcím a tak dále. A mají to, a jako i ochrana, zkusím říct jednu věc. Říkáte, vydobitem, nevydobitem, to je samozřejmě pohled pořádku, geologický, ekonomický. Ale pak je to druhé, že když to zůstane v zemi, tak to nikdo neukradne. No, nikdo jiný to nechci. Rozumím, ale jako, to je tak jako to zlato, jestli ho musíme mít venku v té zemi, nebo jestli ho tam nechat. Starý Česká geologická služba. Já bych chtěl teda uvíst na pravou míru to, co povídal pan profesor. Nejedná se o žádných 10%. Ty sazby jsou v současnosti stanoveny v absolutních hodnotách. Pohybovalo se to kolem 4%. Zvíče, že ne, já jsem řekl do 10%. Nechte mě mluvit, já jsem vás nepředušel. Druhá věc je ta, že původně ty sazby byly skutečně poměrný, pohybovaly se od 0,5% do 10%, což bylo maximum. Ale to podstatné, co chci říct, že to jsou extra platby, které platí těžební organizace, mimo daní, mimo DPH a podobně. To je platba za vytěžený nerost, která je extra navíc ještě mimo běžných daní, plateb a všeho možného. Ale co říkáte něco, pane kolego, jako když já nevím, platím úplatu za odběr vody nebo ukládání odpadu, tak samozřejmě, že všichni ostatní, proč to jsou nějaký hospodářství, platí DPH, platí spotřební daň, platí s čím to, jako říkáte, objevuje ta americká aktivita, jestliže těžíte nerosty, protože od roku zhruba 93 se na území České republiky těží nerosty prostřednictvím pouze soukromých firm s jedinou výjimkou, což je Diamo. A tam to taky není přímo, bych řekl, úplně soukromá firma, to je jedno. Ale každopádně prostě tohle je takzvaný royalty, který se prostě někde ve světě platí a někde se ani neplatí. A znova říkám, to současné nařízení vlády má absolutní hodnoty, které samozřejmě nereagují prostě na změny cen a tudíž prostě třeba pro lithium jsou v současnosti nižší, než bylo předpokládáno původně a tak dále. Ale znova říkám, jestliže se bavíme o těch platbách a pohybujeme se v nějakých 50, 90, já nevím, těchhle z těch fiktivních procent, tak je to úplně směšný takhle o tom mluvit. Protože znova říkám, to jsou navíc platby, mimo veškeré platby firmy, která těží prostě, nebo která zkoumá prostě, takže to je platba navíc, státu jde. Problém by, já tady musím říct vstupku jako právník, byť nejsem finanční právník, ale něco jiného jsou poplatky úhrady od vody, jejich smysl jaksi stimulační, většinou negativně, aby to životní prostředí se tolik nezatěžovalo, případně aby ty peníze se redistribuovaly, to jsou ty účely vázanosti, které tam jsou a tak dále, a něco jiného jsou daně. Smysl daní, aby se vybíral, aby byl zaplněn fiskus, aby stát měl příjmy a zajišťoval své funkce. Zatímco tyhle ty nejsou žádné extra platby, ale to jsou normální poplatky, které mají stimulovat to, aby se prostě těžilo v přiměřené míře, aby se kompenzovaly ty ztráty. Já chci říct, že vy ten poplatek z vytěženého nerostu zaplatíte bez ohledu na to, jestli jste v plusu nebo v mínusu. Vy ho prostě zaplatíte a pak teprve
si budete počítat, jestli jste v plusu nebo v mínusu. To je potřeba si uvědomit prostě, aby jsme z tohohle vycházeli. Protože to, co jste řekl vy, když jste řekl jenom A a neřekl jste B, prostě promiňte. Jaký B se měl říct, jestli jste v plusu, mínusu, no to snad platí. No, každý všude je poplatek. Je za znečišťování ovzduší platím, jestli jsem v mínusu, v plusu, jestli mi zavřou provoz nebo nejsou provoz. To jako vidíte trošku jinou. Vy geologové tedy zprovozují jako jiným prismatem, než teda ta právní úprava je, jo, to se na mě nezlobte. Tady jako skutečně, úhrada je staré označení pro dneska to, co jim říkáme poplatek. A poplatky jsou buď za využívání přírodních zdrojů, odběr vody povrchový, podzemní, za nerosty, za odnětí zemědělské lesní půdy. A jejich smysl skutečně je brzdit, pánové. Oni vás mají brzdit, abyste to nepřeháněli. No, s tím využitím. To je v pořádku, to je nějaké vyrovnávání. Z jedné strany jsou ekologové, z druhé strany jsou sociální věci, obce, vlastníci a tak dále. Z třetí strany jste po geologové a jaksi ekonomická sféra. To je v pořádku. Ale má to nějakým způsobem nastavit to, aby na jednu stranu vy jste byli zablokovaný a mohli jste těžit. Ale na druhou stranu, aby my jsme se neudusili, aby prostě v těch obcích se dalo žít a aby se všechno teda nerostlo. Dokud jako nejsme schopni navzájem si tohle to nějak přiznat na to, tak se jako nebavíme. No je potřebný se o tom bavit. Taky se o tom bavíme a hádáme tady a teď. No, já jenom říkám, že třeba ve srovnání s uhlím je těžba litia směšný. Směšnýho rozměru bude podzemní. Čili jako to si vyžádalo prostě, řekněme, obec, podmínka, podzemní těžba. To znamená, a proč jste, prosím vás, vystoupili v té kampani kdokoliv za vaše služby geologické a neřekli tohle národu? Ale já to nechtěl slyšet. Nikdo to nechtěl slyšet, křičeli. Ne, já nechápu, proč si vybrali zrovna litium. Když mi, jako prostě na uhlích si s odpoštěním nikdo netroufne. Těžejí se tady objemy, které jsou o dva řády vyšší. O dva řády vyšší, jo? A jako prostě to snad asi z odborníků nepopře nikdo. Pan kolega z České geologické služby je velice zkušený matador v tomto oboru a má velice dobrý přehled. Jo? Takže prostě je o tom se potřebí bavit.